a já vám o nich řeknu mnohem víc, ale necháme nejdřív zatančit sambu, abyste potom v rámci vydechnutí mohli trošku odpočinout. Tak jo, je to vaše, poprosím o hudbu, můžeme tančit. I give my life, give my life, give my life, give my life to be in the book of love. Give my life, give my life, give my life to God's above. When I go, when I go, when I go, come see my spirit fly. Give my life tonight, I'm satisfied. Když jsem říkal, že jsou tam párem soutěžním, tak by bylo fajn říct, že dneska byli na soutěži a přivezli si krásné 3. místo. Ale než zatleskáte, mám vzkázat, že normálně jako vyhrávají. Jo? Byla výjimka, normálně prvních míst, je to pravda, oni vlastně do třídy C prošli s maximálně 2. místem, že? Jenom 1. a 2. místa, takže to zaslouží potlesk. A ještě takový malý doplněk, Krištof je samozřejmě skvělý tanečník, ale Aneška vlastně je ještě kategorie děti 1 a vlastně tančí o 2 výkonnostní kategorie, věkové kategorie výš a tím pádem s třídou C má v podstatě nejvyšší třídu v republice, což je fajn. Tak, druhým tancem bude rumba, pojďte se nám ukázat ještě jednou. Tak, poprosím o hudbu. Já vám dám trošku intimčo. Díky moc. Krištof s Aneškou vám zahřáli parket. Tady máte, chlap to přebere. Děkuju moc, že jste přišli. Děkuju moc, že jste zatancovali. Odpočíte si po soutěži a příště znova, jo? Tak, ještě tady, když vidíte tu televizi,